4. srpna 1990 Ivana Blatnu přitížilo, ulice byly nabité k prasknutí. V té době už žil 5 let v takovém letovisku přímořském Clacton-on-Sea. Čekalo se ve vůni moře a marcipánu na vyhlášení vítěze tradičního klání o nejkrásnější hrad z písku a hlavně na večerní ohňostroj. Frances Meacham v žádném ze svých rozhovorů neopomněla zmínit, jak musela objíždět půlku města kvůli uzávěrám, než se dostala do Edensoru. Když konečně po všech zatracených objížďkách dorazila na místo, byl Ivan bledý a očividně zesláblý, ale také velmi rozrušený. Chtěl psát a nebylo nic ani smrt na jazyku, co by ho od tohoto záměru mělo odradit. Naopak. Poprosila jsem personál, popisuje Frances poslední chvíle Ivana Blatného, aby přinesli ze společenské místnosti jeho oblíbený ušák, do něhož ho posadili. Vím, že je velmi nemocný, řekla jsem, ale tohle je jeho život. Chce psát básně, tak ho nechte. Pak přisunuli stůl tak blízko, že pod ním napůl zmizel. Ale aspoň v tom vysokém křesle seděl vzpřímeně a mohl lépe dýchat. Než přijal sanitka, soustředěně psal a trochu se uklidnil. Potom jsme ho s Etel a Iren, jeho ošetřující sestrou, pomáhali naložit. Chtěla bych jela s ním, ale nešlo to, protože mé auto bylo v takovém stavu, že bych se s ním až do Colchesteru neodvážil. Frances volal vyplašeně a pak odjel. Nemohla jsem ho následovat. To poslední, co si pamatuju, bylo Frances neopouštěj mě. Slíbila jsem mu, že za ním ráno přijedu, ale brzy telefonovali, že jsem ho přitížila. Řekla jsem jim, že je katolík, ať zavolají kněze. Ale umřel dřív, než kněz dorazil. Celé krematorium vypadá jako funkcionalistický holubník, je světlé, vzdušné a člověk si snadno představí opeřené duše, jak tu kdesi posedávají nad hlavami pozůstalých. Naprosto tu chybí cokoliv, co by lačnilo po slzách, jako drapérie barokních soch v pražských kostelech. Smuteční řeč za Ivana Blatného drží jeho kamarád z časů protektorátních a ještě i raně poválečných, Jiří Kolář. Ten Kolář, před kterým Blatný kdysi varoval své brněnské známé a který si po své první návštěvě v Brně stěžoval, že Blatný chodí na hajzlu jako básník. Frances Meacham není schopna Kolářovu sledovat. Jejich 30 českých slovíček tomu nestačí. Ale nepochybuje, že je to dobrá řeč. Po pravém boku má opřen hůl, bez které už nikam nedojde. Po její levici sedí přítelkyně Ethel Domet. Nejsou to křehké mramorové holubičky, ale dva těžcí angličtí holuby, tiší, unavení horkem.